Soutěžní číslo 5. Ivana Loušová miluje romantiku, stejně jako já, tak jsem jí pozvala na pláž. Ivanko, romantika a fitbox, to je divná kombinace těch tvých koníčků. Ono to asi vypadá docela divně, ale pravda je, že jsem hodně romantický člověk, jsem i citlivá, ale asi jako každý jiný si potřebuju někde vybouřit, když mám třeba vztek nebo mě něco rozlobí, takže fitbox je dobrá varianta. Co to je fitbox? Fitbox, tak to si vlastně nasadíte rukavice, přímo fitboxový nebo bandáže a kopete, mlátíte do pytle. To zábava. Českou mis bych se chtěla stát hlavně proto, protože jsem již dříve sledovala předešlé ročníky a dívkám, které se tam dostaly, jsem velice záviděla a obdivovala je. A najednou tady stojím já, dostala jsem se sem já a je to pro mě už půlka výhry. Je ti smutno po Pirátovi a po Gingerovi? Po nich jdou strašně smutno, hrozně je mrzí, že jsem si oba dva chlapečky nemohla vzít sebou do Tajska. Jasně, abychom to objasnili, tvoji chlapečci jsou zvířátka, že jo? Králík a pes. Přesně tak, králík a pes. Jsem zvířátko mil hodně, i když mám teda na ně alergii, stejně jsem si je musela pořídit prostě. Za 10 let, to už mi bude 30, se asi vidím někde doma v rodinném baráčku s rodinou, svojí rodinou a s dětma. Jak by měl vypadat muž, který by tě zaujal? Tak takovýho muže mám, už rok a půl. Jak by měl vypadat? Nesměl by být arrogantní, měl by to být gentleman určitě. To mám na mužích ráda. Všechny misky vždycky se říká, že neustojí vztah, anebo třeba ten jejich partner, že je opustí. Přemýšlela jsi nad tím nebo vůbec? Myslím si, že to všichni zbytečně řeší, že tohle je jenom na tom vztahu a jestliže je dobrý, tak vydrží. Takže já nemám důvod to řešit. V dotazníku se psala, že když zaspíváš, že utečeme, jo? Já bych se chtěla strašně proběhnout, Ivanko, dejt něco. Dobře. Na, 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 na. Jmenuji se Ivana Loušová a jestli se vám líbím a nějakým způsobem jsem vás zaujala, budu ráda, když mě podpoříte SMS-kou.